Čau, dobrý den. Právě se nacházíme v Brně na Zelným trhu a jsme tady u divadla Husa na provázku, kde se bude odehrávat první víkend Vegan Festu. Druhý víkend se bude odehrávat v Café Prah, taky v Brně, a program v týdnu se bude odehrávat v různých podnicích města Brna. Vegan Fest je pro všechny. Je pro masožrouty, je pro vegany, je pro vegetariány. Takže tímhle bych vás chtěl pozvat. Určitě se nebojte přijít, můžete se seznámit s novýma lidma, můžete vidět spoustu užitečných přednášek, workshopů, diskuzí, můžete si dát dobré jídlo, můžete se zastavit na stánku své oblíbené neziskovky. Takže myslím, že není nic lepšího, nebo možná je, ale přesto je Vegan Fest dobrý, tak dojděte. Čus!